Takže zdravím všechny u dnešního videa. Dneska si tady zahrajeme Toka Boka, takže doufám, že se vám to bude líbit. Dejte like a odběr a můžeme jít na to. Už je zase ráno. No, asi už musím jít do práce, ještě zvodím Nikolu do školy. Hola, hola, škola a školka volá. Už je ráno, tatínku, už je ráno, školka. Tak se převlíkněte. Neber mi moje věci, promiň. Tak. Venku je zima, neboj si brát četičky. A pioč, prosím, pičík, vač. Ty si takhle obleč. Ne, teď to tričko ne, vem si teplý. Ale tati, co je? Máte zbaleno? Nemáme. No, vy asi nepotřebujeme. Nikolo, vstávej. Co je, tati? Škola je. A já jsem zapomněla. Tak, hej, teď to si rozhodně vezmeš si tak. No, děkuju. Tak, můžeme jít. Kde máš tašku? Já ji nemám, mamka mi ji nekoupila. Tak ještě ji skočíme koupit. Jo. Tak. Tam má. Mám všechno. Tak pojď doma. A proč zrovna tady? Tady mají hodně baťochů. Kdo chce podržet lístek? Já! Věka se to první. Dobrý den. Dobrý den. Tady máte. Děkujeme, děkujeme. Děkujeme. Hele, máme ještě docela dost času, tak si tady budeš vybírat, jo? Něco z toho. Tašku. Ne, žádný věci. A můžeme i my. Ne. Jenom já. Takže pití. To ti určitě musíme vzít. Jo, tady tu tašku. Ti vezmeme. Ale... To ale. Tak, můžeme jít. Tak, pojďte. Děti. Dej panovi lístek. Tak, a my můžeme jít na shledanou. Na shledanou. Na shledanou. Tak čau, Nikolo. Čau, tati. No. Tak pojďte, děti, my jdeme. Tak pojďte, děti, už jsme tady. Pojď. Já vás tam takhle odvedu. Dobrý den. Dobrý den. To jsou ty nové děti? Hanuška a Tomášek? Ano, naschledanou. Ahoj, děti. Ahoj, tati. Ahoj, tati. Tak já asi můžu jít. No, tak já už jsem z práci. Dobrý den. Dobrý den, pane. Vy tady pracujete? Ano. My nevíme, jak se tady vytiskávají peníze. Pomůžete nám? Ano, tady jenom dáte kartu. Ano. A dáte tady to zelený. Děkujeme. Nemá to zač. Bonbonek. Čau. Čau, čau. Ahoj. Ahoj, ahoj, můžeš jít. Jo. Tak jdeme. No tak já už jsem tady. Proč máš tu krabici? Mějte dál, jo. Jo, já už jsem tady. Tak. Proč máš šuplík? No. Tak. Máš to.
Tak teď si takhle něco uřídím. Jo, to potřebuji vytisknout. Tak. Tady. To nepotřebuji zrovna. Jo, tady to. Tak. Něco si tady zapíšeme. Tak. Vypočítáme to. Jo, 150. Tak. Ježiši, takže zle jsem měl nějaké zdi. Jdu za šéfem. Kde je šéf? Jo, nevím, jako někam šel. Tak ho prosím zavolej. Jo. Šéfa! Šéfa! Ano, co? Máš tady mladíka. Jo. Tak jděte pryč. Tak dobrý den. Dobrý den. Ježiši, proč jsem mám na zemi? No. Tak tady máte ten dokument. Ano, já vám ho podepíšu. Tak. Ještě vy podepište tady ty papíry. Tak. Děkuju. Tak. Tady to si asi už sebe nechám. Tak. Naschledanou. Můžete tam už jít, jo. Hele, co máš dneska dobrýho? Hele, já nic nemám. Tak to je špatný, veď. Tak. Honzo, ježiši, kdo mě zase volá? Co je, pane? Vytiskne ještě nějaký papíry. Dobře. Jaký? Pro zákazníky. Dobře. Tak jdeme. Ježiši. Ale chceš kávu? Dále bych si. Ježiši, vrať má ten dort. Já ti udělám. Děkuju. Tak. Tady máš. Děkuju. Nemáš zač. No. Tak. Tak jdem to vytisknout. No, už to tam bylo. Takhle. Musíme to tam najít. Tak. Teď to vytisknout a teď to vytisknout. Jo. Tady, jo. Takže já je zase podepíšu. Tak. Ale spočítám to. No, tak. 260. Ježiši, proč mi to tak klouže s tou židlí? No, nevím. Dobrý den, tady máte ty dokumenty. Ano, ty si hned vezmete, dáte do tohle paní. Já vám to jen takhle podepíšu. Tak. Jo, a ještě prosím, jí dejte tejto. Dobře. No, ale já musím jít dolů. Ale nechceš s tím pomoct? Ne, nepotřebuji. No tak, já už jsem tady. Hele, tady máš... jo. Teď to jsou pro tebe. Děkuju. No, tak já zase jdu. Tak já už jsem tady. Hele, já už jdu domů. Jo. Naschledanou. Naschledanou. Tak, naschledanou všechny. Krásný den. Naschledanou. No, tak. No, já super, děti. Dobrý den. Ahoj, tatínku. Tati. Tak, naschledanou. Naschledanou, paní učitelka. Naschledanou. Jdeme ještě pro Nikolku. Aňo. No tak pojďte. Ona tam ještě je. Kleče zvoní. Dneska jsem ani sváču nesnědla. No tak si ji tam. Mňam, mě to spadlo, já jsem to nevadí. Čau taky. Čau Niky. Tak můžeme jít domů. Jo, můžeme. Můžeme.
No pojďte, děti, už jsme tady. Tati, já nejsem žádný dítě. Hele, vezmeš mi to? Děkuju. Mami, mami. Ano, co pak? Mami, co pak je? Ahoj. Maminko, mami, ahoj. Na tatínku. Ahoj. Hele, tak to pojďte. Hej, ten boxík asi můžeme dát maminko do třesu. Jo. Musí se vypláchnout. Tak. A kdo byl tady hodnej? Já. Tak tady máte. Mňam. My máme nejlepší rodinu. Ale jdi si to tam odníst, jo? Pojď ticha. Nikola. Co je? No, konečně. No, co? Tak doufám, že se vám tohleto video líbilo. Pokud ano, tak tam samozřejmě zahoďte komentář, like a ten odběr a u dalšího videa, u dalšího dílu ahoj.